Teďka bude Na sobě radostí prostě vidí něco barevného, protože ten brýlek předtím tam stál na terase a byl popřený už prdletí a díval se. jenomže oni pak nějaký dělo stříleli přímo na lidi a od té starosta tenkrát se byla hned 50 důkala na vesnici pod náma pod barakem hernový balonce, která to bylo hustý. To hrozně bolelo. Která měla střelbu. Jo. A teď si připadáme k fontánu, no, jenom ty kapičky tady takhle jako... Tak jsem ráda, že v tom největším dečku jsme